Dobrý den, dámy a pánové, dneska jsem se rozhodl udělat takovouhle hru a myslím si, že to bude, doufám, super. A moc bych vás chtěl poprosit, abyste mě podpořili tím, že kliknete na tlačítko odběr a můžete napsat i koment a já vám ho olajkuju. Tak děkuji a my můžeme jít na to. Zapneme to. Já to dám trochu míň. Vám to klidně nehval, ale bohužel nedokázal jsem zjistit to, aby tam měl jakoby že kameru, ale tak to nevadí. Ale hlavně jak budu úspěšný. Jsem level 3. Sorry lidi, teď jsem se zase. A to video bude jenom na 6 a 50 minut. Nejvíc. Lidi, jsem level 5. A pokud umřu, nebo dám level až nad 10, tak mě musíte odebírat. A jako nemusíte, ale udělalo by mě to radost. Lidi! A pokazil jsem to. Tak video může končit. A chtěl bych vám ještě říct, že by mě moc pomohlo, jak jsem už říkal, pokud byste mě dali like a odběr. Tak děkuji, ahoj.